Vidíš, co tím zase je, se to steká. Já nevím, co tím je. Chcete se doma vyvarovat zbytečných hádek? Pořiďte si náš internet HD. Stabilní internet je základem každé šťastné domácnosti. Ať už jde o práci, studium nebo zábavu. Je to náš internet HD. Vysokorychlostní a stabilní internet. Díky kterému můžete nejen streamovat videa v kinokvalitě bez nežádoucího sekání, ale navíc hrát i ty nejnáročnější hry, a to i online v multiplayeru. Na rychlém a dostupném internetu nám záleží, stejně tak, jako dělat radost i vám. Proto si pořiďte náš internet HD a my vám k němu dáme O2 TV zdarma. Tak klikněte na odběr a sledujte naše videa, ať jste v pohodě.